Valašsko-Meziříčské galerie Sýpka a kaple se opět zaplnily fotografiemi. Právě zde probíhá prestižní výstava zachycující významné události uplynulého roku objektivem fotografů žijících u nás a na Slovensku. V letních měsících můžou návštěvníci již tradičně v galeriích Sýpka i kaple navštívit výstavu Czech Press Photo, která se vlastně koná letos po 24. Letošního ročníku se zúčastnilo 430 fotografů, kteří zastali 6456 snímků. Soutěžili v 8 fotokategoriích a ve 3 videosekcích. Vítězná fotografie je vlastně od fotografa Lukáše Zemana a zobrazuje orangutaní matku z oblasti Bornea, kde vlastně příroda trpí zásahem lidí a představuje vlastně umírající mládě, které ta matka drží, takže je to velice smutné téma, ale zároveň velice diskutované. Vystavené fotografie jsou průřezem celého společenského spektra, od zpravodajských aktualit přes umění a portréty až po sport a přírodu. Letošní výstava, obzvláště v galerii Kaple, se liší hlavně způsobem instalace. Tento rok jsme se rozhodli výstavu trochu pročistit a rozhodli jsme se, že každé fotografii dodáme vlastní prostor, takže je možné si od ní odstoupit a výstava je vzdušnější, přestože co se počtu fotografií týče, tak není nějak ochuzená. Výstava putuje po celé České republice, může si o ní zažádat více galerií. Tady v naší galerii už je tuším po 9. V pracovní dny jsou obě galerie otevřeny od 9 do 17 hodin mimo pondělí. V sobotu a v neděli je otevřeno od 10 hodin. Mimořádnou výstavu si můžete ve Valašském Meziříčí prohlédnout do 30. srpna.